Zdraví vás, Vodny. V tomhle videu vám ukážu hru System Shock, ale nebude to System Shock z roku 94, ale chystaný reboot, remake původní hry, která právě v tom roce 94 doslova šokovala celý herní svět. Drtivá většina hráčů dřívějšího data narození bude určitě tady tuhletu hru i její pokračování System Shock 2 z roku 99 znát. Nicméně pro ty, kteří tady tu skutečně legendární hru a jednu vůbec z nejlepších her všech dob neznají, tak vysvětlím ve stručnosti, o co v ní jde. System Shock je v podstatě sci-fi hororová střílečka z prvky RPG, která si klade vlastně důraz na vyprávění příběhu formou videologů, audiologů a jiných informací, které hráč postupem času sbírá. A zároveň je ve hře implementován poměrně důmyslný systém inventáře, sbírání předmětů, používání předmětů, používání různých implantátů a doplňků, které hráče staví do výhodnější pozice v určitých situacích, a tyto vlastně funkce může hráč jaksi zapínat a využívat ve svůj prospěch. Zde už je vidět, jak sbírám první předměty. Zmiňoval jsem, že se jedná o implantáty. Oni to vlastně nejsou implantáty. Jsou to moduly, zásuvné moduly, které, teď to bylo krásně slyšet, jak jsem tento modul zasunul vlastně do svého skafandru nebo do nějakého vlastně svého ochranného pláště, nějakého obleku, ve kterém jsem oblečen, a tento modul mi vlastně pomáhá například analyzovat objekty, lépe tedy poznávat prostředí, lépe interagovat s tím prostředím. Případně nějaký modul mi tady nabízí rozšíření o komunikační vlastně schopnosti. A těchto modulů je a bude ve hře více. Příběh hry nás tedy zavádí na vesmírnou stanici do vzdálené budoucnosti, kdy se probouzíte z hibernačního spánku a postupem času zjišťujete, že celé osazenstvo lodi, celá posádka lodi byla zmasakrována, a tu kontrolu nad tou vesmírnou lodí převzala umělá inteligence Shodan, která má v plánu zničit celé lidstvo. Abych pravdu řekl, tak System Shock 1 ani System Shock 2 jsem nehrál. Takže já tady tenhle ten remake vítám, protože díky tomuhle remakeu se možná k této hře dostanu a zahraju si ji a okusím tak jednu z nejlepších FPS RPG sci-fi her, která kdy byla vytvořena. Zde už je vidět můj první souboj tady s tímhletím robotem. První, co vás hned jaksi upoutá vaši pozornost, tak je to, že ta hra je pomalá, že vlastně i pohyb té postavy je pomalej, je takovej hezky plynulej. Není to zkrátka žádná hra ve stylu Rush Hour, kdy prostě sprintujete po levelech a střílíte po všem, co se hýbe. Tady to je skutečně hra, kde je kladen důraz na prozkoumávání prostředí, interakci s tím prostředím, sbírání předmětů, a to je vlastně to, na čem stavila ta původní hra v roce 94 úspěch a z čehož byli všichni
paf, protože do té doby prostě nic takového tady nebylo takhle propracovaného, kdy vlastně hráč jaksi skutečně cítil, že má nějaký prostě vliv na to celé prostředí. Měl mnohem víc možností než u tehdejších stříleček, které prostě nenabízely zdaleka takovouhle hloubku a takovéhle vlastně možnosti, ani vlastně tento způsob prožívání příběhu. A vlastně ten příběh, který je právě postavený na tom, že bojujete s umělou inteligencí, je, bych řekl, nesmírně lákavej. Řekl bych i, že je prostě aktuální, nebo bude aktuální i v budoucnu. Stále se o tom vlastně mluví, zdali se jednou stane něco ve smyslu toho, že by umělá inteligence mohla převzít kontrolu nad lidstvem. A myslím si, že tady to téma je prostě strašně zajímavý a bude zajímavý v podstatě neustále, dokud se nestane, že skutečně umělá inteligence převezme kontrolu nad lidstvem, což doufejme, že k tomu nikdy nedojde. Zde jsem se tedy nabil energií, kterou tedy mohu následně využít například při používání jedné energetické zbraně, kterou v této demo ukázce, v této alfa verzi také najdu, to ale uvidíte až dále. Při tomhletom detailním pohledu na tuhletu mrtvolu, na toho mrtvého člena posádky, musím samozřejmě zmínit samotné grafické zpracování. Graficky to není nic uchvatného, ale vůbec to nevadí, protože ten celkový nádech té hry, ta, bych řekl, velice detailní práce s vizuálem, co se týče nasvícení scény, všech těch blikajících světýlek, těch neonů, působí velice dobře. Ačkoliv, co jsem si všiml, a je to vidět i v tomhletom videu, tak některé textury nejsou vůbec detailní, ba naopak, jsou, až bych řekl, takové rozmazané, kostičkované, ale podle mě je to uděláno na schvál, aby to zkrátka evokovalo takový, bych řekl, retro styl, jaksi vzpomínku na tu hru z dřívějších let, aby zkrátka ta atmosféra byla zachována. Ono taky, když byste přišli s tou hrou, řekněme, až v příliš jakýmsi realistickém kabátku, tak si myslím, že by to nemuselo dělat dobrotu. Tady vidíte ten souboj s humanoidem, trošku mi připomíná ty zombíky z Half-Lifeu, kteří vlastně, to byli lidé, kteří byli jaksi napadnutí tím headcrabem a vypadali docela podobně, měli dlouhý ruce, dlouhý prsty, takový až pařáty, a jsou tedy tímto nepřátelům jsou podobní. Zpátky ke grafice. Hra běží na Unity engineu a jak už jsem řekl, není to žádná velká hitparáda, ale mě osobně to tedy vůbec nevadí, ba naopak ten feeling, že hraju tedy System Shock z roku 94, který je ale, řekněme, mírně graficky upgradeovaný. Sice je to upgrade tedy obrovský, pokud si srovnáte pixelovatou starou grafiku v nízkém rozlišení z roku 94. Nicméně ten skok, respektive to srovnání s jinými hrami z dnešní doby, by bylo takový, že tady ta hra graficky vypadá jako hry staré několik let. V podstatě podobně graficky vypadá například Doom 3. Takže
jasně je tady vidět, že zde nebyl kladen důraz na co nejlepší kvalitu té grafiky, ale spíš na celkové takové estetično, které by navozovalo tu atmosféru původního System Shocku, a to si myslím, že se jim tedy povedlo dokonale. Schválně si puste nějaký videa třeba ze System Shocku 2, ne teda přímo z té jedničky, která je skutečně pixelovatá, to je skutečně 2D grafika ještě, tak puste si schválně některý videa ze System Shocku 2 a ono je to v tom celkovém podání těch barev a odstínů a vůbec té celkové vizuální stránky, je to velice podobné, to si myslím, že to je hodně dobře, a pokud by to vypadalo jinak, tak by to bylo jenom na škodu. V této fázi hry jsem se tak trochu ztratil a nevěděl jsem vlastně co dál, přitom mi bylo jasný, že se musím dostat dál přes tuto místnost, vlastně přes tyto dveře, které byly tam vidět na zemi. Tady je sledovací kamera, kterou můžete zničit, ne v tomto případě, protože na ní nedošáhnu. Tak, ale tady je ten poklop, který potřebuji otevřít. Tlačítko nefunguje a vpravo vidíte, že mám tady rozbitý ten okruh, že není kompletní. Já jsem celou dobu zkoušel na něj použít baterii, kterou jsem měl v inventáři. Říkal jsem si, dobře, tak tam bude nějaký problém, že tam není baterie. Uvažoval jsem dost teda hloupě, protože vidíte, že elektřina tam vlastně je, že nám čudlíky svítí. Nicméně, mezi tím jsem se vrátil o kousek zpátky a vlezl jsem tady do tohoto ozdravoného modulu, který vás v případě zranění vyléčí. Zpátky ale k tomu okruhu. Tím, že ve světě System Shocku můžete s těmi ovládacími panely interagovat po různu, tady ještě vidíte, jak jsem se snažil sebrat tu baterii, než jsem ji vyhodil z inventáře, pak jsem ji chtěl sebrat a použít, no ale pak jsem vlastně se přiblížil k tomu ovládacímu modulu a zjistil jsem, že na tyto tlačítka lze kliknout a vlastně tak spojit ten okruh, aby ten proud mohl pokračovat dál až tady k tomu tlačítku. No a tím to bylo vyřešené. Myslím si, že nejsem sám, kdo se na tomto místě zaseknul, ale to pramení z toho, že prostě nemám ty zkušenosti z prvního ani z druhého System Shocku, kde ty ovládací panely a všechny ty zařízení fungovaly přesně na této bázi, že jste na ně takhle klikali a mohli jste tedy s nimi interagovat, a to zkrátka pro běžného hráče, který je zvyklý chodit jenom po levelech a střílet, tak vás to nemusí napadnout. Ještě o to víc, když ta grafika vlastně nějakým způsobem nevybízí přímo k tomu, abyste s tím panelem interaktivně vlastně, abyste se do toho zapojil, abyste nějakým způsobem projevili nějakou činnost. U těch tlačítek je to jasné, ty se vám takto označí, ale tam bylo prostě vidět, že jsem k tomu musel přistoupit blíž a voilà, povedlo se. V tuhle chvíli už se nacházím v poslední části dema, čili to demo není některak dlouhý, jenom je to taková opravdu malinkatá ochutnávka, jak ta hra vypadá, zkoušíte si, jak vám ta hra šlape. V tom demu není možné nastavit v podstatě grafiku snad kromě rozlišení, a ta hra mi šlapala velice dobře, a je to tady opravdu jenom taková ochutnávka, není tady nic, co by nějakým způsobem prozrazovalo ten příběh, protože je to skutečně jenom prvních pár několik minut po tom, co se probudíte z hibernace. Nejlepší zprávu jsem si pro vás nechal takhle ke konci videa, a tou zprávou je fakt, že tohleto demo, který vidíte, tak si můžete sami vyzkoušet, protože je zdarma,
k dispozici hned na třech v podstatě platformách. Můžete si ji stáhnout ze stránek Good Old Games, případně ze Steamu, jako já, a nebo ze stránek Kickstarteru, kde právě na tuhletu hru byla vytvořena kampaň a je velmi úspěšná. Už je prakticky jisté, že ta kampaň bude zafinancována. Vývojáři z Night Dive Studios, kteří přímo pracovali na prvním díle, požadují 900 tisíc dolarů. A v tuhletu chvíli nám zbývá ještě nějakých 21 dnů do konce kampaně. Už mají vybráno 817 tisíc dolarů, takže je prakticky jisté, že remake tohohle System Shocku bude. A podle těch informací, co tady mají, tak jeho vydání by mělo být v prosinci roku 2017, což je rok a kousek. A můžete si hru vlastně předobjednat, můžete podpořit vývojáře 30 dolary a tím již získáte tedy základní hru plus digitální příručku a pak nějaký odznáček do fóra. System Shock je skutečně legendární hrou a v reakci tedy na toto vydání nebo na tenhle ten remake se ozval přímo Warren Spector, který pracuje na System Shocku 3, protože vlastně on přešel z Looking Glass Studios, které vydávalo nebo které produkovalo ten první díl právě spolu s Night Dive Studios, tak nyní je Warren Spector, genius herního designu, v jiném studiu, které pracuje na System Shocku 3. A on se vyjádřil vlastně k tomuto oznámení ve stylu, že tohleto oznámení je skutečně bezvadný, protože na této hře vlastně pracují lidé, kteří v podstatě znají tu hru nejlépe a tak se starají o každý detail tohoto remakeu, aby ta hra skutečně byla věrná a vypadala tak, jak si fanoušci přejí, nebo lépe řečeno, tak, jak si fanoušci pamatují, jak ta hra vypadala a jak se hrála. Tam skutečně je kladen veliký důraz na to, aby ta estetika té hry a to celkové přepracování herních mechanismů nepřekročilo ten stín kvalit toho původního titulu. A to si myslím, že se jim daří velmi dobře. A skutečně ten nádech, trošku ten takový ten retro nádech tam je. A mně se tady ta alfa verze moc líbila a určitě doporučuji, abyste si ji vyzkoušeli. Tohle to je tady v tuhle chvíli ode mě vše. Já se budu těšit zase někdy na další video a mějte se krásně. Ahoj.